Novopečení absolventi Tachovského gymnázia obsadili ve čtvrtek 2. června obřadní síň zdejšího zámku. Za přítomnosti rodičů, prarodičů a kamarádů si tady slavnostně převzali svá maturitní vysvědčení. Velká událost to byla jak pro ně, tak samozřejmě i pro jejich pedagogy. Je to určitě velká událost a je to i završení celých těch 6 let, kdy jsme společně studovali a směřovali vlastně k té maturitě, a je to i završení toho maturitního maratonu, protože ono to bylo poměrně náročné, ty maturitní zkoušky. Takže já jsem teď velmi spokojená, jsem na ně samozřejmě hrdá, mám radost za ně. To je vždycky určitě velmi příjemná záležitost a tak, jak už jsem řekla ve svém projevu, já se vždycky na tenhle okamžik moc těším, když jim konečně můžu říct ne maturanti, ale absolventi. Prostě to je vždycky takové završení těch 6 let a jsem moc ráda, že se to takhle krásně povedlo. Maturitní ročník gymnázia čítal v letošním roce na 30 slečen a mladých mužů. Třída to prý byla velmi pestrá a rozmanitá. Jsou výborní a jsou to prostě moji miláčkové, tak to asi shrnu. Byla to velká skupina, takže spousta povah, spousta různých temperamentů, ale dokázali se za ty roky sladit, velmi se vyvážit a zvlášť tenhle rok jsem měla strašně velkou radost, že dokázali táhnout za jeden provaz, když o cokoliv šlo, dokázali si pomáhat při přípravě na maturitu a podobně. Takže si myslím, že odcházejí jako velmi prima parta. Určitě na začátku to byly velmi, velmi krušná léta, ale myslím si, že zvláště teď na konci jsme se hodně zkamarádili a s třídou si celkově rozumíme. Pro mě to bylo určitě příjemných 6 let a měli jsme příjemný kolektiv a určitě jsem si nemohl vybrat lépe tu školu, jsem za ní spokojen a jsem spokojen, že už jsem odmaturoval i, takže tak. Nutno podotknout, že i tito mladí lidé se museli při studiu popasovat s dopady pandemie, když část výuky absolvovali distančně. Určitě se s tím popasovali a tohle je výsledek oproti třeba těm celorepublikovým výsledkům, tak naše didaktické testy dopadly prostě naprosto super, bez jediných nějakých excesů, takže určitě popasovali a určitě to neměli lehké. Poradili si výborně, to musím říct, nějakým způsobem jednak dohnali samotné učivo a na maturitu se zvládli připravit a zvládli absolvovat a zároveň i co se týče těch mezilidských vztahů, tak velmi rychle potom dohnali to, co tím covidem vlastně ztratili. Přímo pro studenty se úspěšným ukončením středoškolského studia uzavřela důležitá životní etapa. Drtivá většina letošních absolventů gymnázia hodlá ve studiu pokračovat na vysokých školách. Ráda bych šla do Českých Budějovic studovat angličtinu, když mi to do Anglie nevyšlo a myslím si, že asi většina třídy skončí v Českých Budějovicích. Mám plány do zahraničí, to je můj primární plán, do Dánska, zatím čekám na odpověď školy a jinak v Česku do Ostravy nějaké technické obory. Ten záběr oborů mají široký, tam jsou technicky a matematicky nadaní, stejně tak je tam početná skupina těch, kteří jsou humanitně nadaní, jdou na práva, jdou na ekonomické školy a pedagogické školy, takže si myslím, že nejde zobecnit, oni mají opravdu široký záběr. Přejím, aby byli stále tak úspěšní, jako dokázali dneska tady převzetí maturitních vysvědčení, a přejím, aby celý život měli štěstí, byli zdraví a měli pohodu života. Popřála bych jim hlavně hodně štěstí a takzvanou dobrou ruku při rozhodování. Já bych jim samozřejmě popřála, protože mám opravdu velmi ráda za těch 6 let, mi přirostly k srdci, tak jenom úspěch, jenom štěstí, aby se v životě našli a dělali to, co opravdu dělat chtějí, i třeba navzdory očekávání rodičů nebo navzdory tomu, co po nich očekává okolí, ať prostě dělají to, co chtějí. Thank you.